Minule jsem stál na zastávce a kámoš říká: hej, vypadáš fakt dobře, ty jsi začal cvičit. A já na něj čuměl jak rachejtle a pak říkám: ne, jen mi došly peníze na jídlo. Najednou začal čuchat vzduch, tak se ho ptám: co to děláš? A jeho odpovědně rozsekala: no, čuchám, že ti došly peníze i na sprcháč. A odešel. Ale já to vzal statečně. Omluv se mi, to si nemyslel vážně. A dost! Potkali jste v poslední době taky někoho, kdo vypadá dobře? Dejte vědět do komentářů.